přelomu 14. a 15. století se Evropa zmítá ve veliké krizi. Jedna morová rána za druhou a do toho ještě takzvaná stoletá válka postihují prakticky všechny sféry tehdejšího života. A v této složité době vstupuje Kateřina do veřejného života. Jsme v roce 1367. Ona vlastně dostává to pověření kázat ven a není ale vyslaná k nějakému mimořádnému dílu. Naopak, Bůh jí říká, podívej se, běž, vaši teďka jedí, tak běž za nima a kaž. Že ona je poslaná do každodenní situace, což ji trochu jako fascinuje malinko, tak myslela si původně asi, že bude něco jiného, ale prostě jde do banality všedního dne. No a začíná spojovat to, co u nás v řádu je typické, contemplata alis tradere, to, co prorozímáte, to nějakým způsobem vydáváte pro ty lidi další. No a v tuhle chvíli začíná šíleně narážet, ale totálně, protože ty lidi to nejsou schopní pochopit. Ona je tak jiná, tak divná, tak prostě svoje. Ona se vymyká jakoby z těch zajetých režimů. A ona to se vymykala i předtím, ale teď to začíná být teda hodně akční. Protože ona začíná říkat, no ale to není potřeba jenom se tady starat o ty nemocný a chodit tady za těma ubohejma. Jako to je taky dobrý, ale měli bychom ještě dělat něco jiného. No a v této situaci kolem ní začíná růst takové zvláštní společenství. Ona to časem nazve Bella Familia, jako rodina vlastně. Kdy tam budou opravdu všichni možní. Jo? Toto je neuvěřitelně pestrý spolek. Od jejich sester, některých, který teda vidí, jakoby, nebo vnímají, že je to správně a jdou za ní, přes nějaký dominikány, a těch tam bude hodně, potom jiní řeholníci z jiných řeholních společností, obyčejní lidé, řemeslníci, ale taky třeba šlechta. No a tahle ta skupinka, ta je strašně důležitá, protože ona v okamžiku, kdy ty sestry od ní dají ruce pryč, protože prostě nevědí, co s ní, tak tahle ta rodina jí vlastně poskytuje takovýto zázemí. V srpnu 1370 se její stav fyzický velice, velice zhoršil. V podstatě zažívá další duchovní zkušenost, pátou, a to je mystická smrt. Svědkové, když popisují tady ten její stav, tak oni říkají, že 3 dny vypadala, že je skutečně mrtvá. Funguje, ale není schopná komunikovat s lidma a stále jenom pláče. A vlastně, když potom se uklidní, nebo ty emoce se trošičku jakoby usadí, tak ona vlastně ani nemluví o tom zážitku, neříká, co všecko jakoby zažila, nebo viděla, nebo vnímala, ale má jednu jedinou utkvělou myšlenku. Vstoupit do politiky a co nejvíc lidí zachránit, spasit. A druhý cíl, který ona velice rychle uvidí, je šíření těch křesťanských hodnot v prostředí vládců. A k těm hodnotám patří především 2 věci, a to je mír a spravedlnost. A ten mír v tom smyslu ona ho nechápe jako nedostatek války, Co se stalo? Papež Bonifác odmítl korunovat francouzského krále Filipa Sličného, což bylo považováno za akt nepřátelství církve proti světské moci. Král Filip se papeži pomstil tím, že násilím přesídlil jeho úřad z Říma do Avignonu, aby ho tak mohl lépe kontrolovat. Ztrátu papežského stolce v Římě nemohli pochopitelně unést římští hodnostáři a proto donutili papeže Řehoře k návratu do Říma. 5 let poté Řehoř umírá a tak vystává nová příležitost pro volbu papeže, a to v Římě i v Avignonu. Nově zvoleným papežem v Římě se stává Urban VI, v Avignonu Klement VII. Tím vzniká dvojpapežství, což je vnímáno jako symbol zkaženosti tehdejší církve. Sídlili na území Francie a bohužel ten papež byl ale pak velmi často ovládán královským dvorem. Což znamenalo, že nebyl objektivní, že? Takže ona si uvědomila jako správná. Italka si řekla, ten Řím, ten fakt trpí. Ty nějaký tam francouzský kardinálové, to je jako blbý. To prostě, jednak to nemá tu správnou moc, jednak je to francouzský. A teď nerozumí těm Italům, že jo? To chce, aby se ten svatý otec vrátil zpátky do té Itálie. Ona si velice uvědomovala, že ta velká politika je hrozně často ovlivňována stavem společnosti. To, jak společnost vypadá, tak vlastně jednají její špičky, její elity, což je konec konců pravda, že?
dost často to bohužel můžeme na vlastní kůži zažívat, když se jaksi koukneme na naši politiku. A říkala si, tehdejší společnost je křesťanská společnost, tam jenom málo lidí je jakoby mimo to křesťanství. A teď já nebudu se šířit o tom, jestli to mají jakoby zinterněné nebo nemají. Většina třeba i ne, ale ona si uvědomila, že jestliže chce, aby společnost byla lepší, tak musí ti, kteří učí křesťanství, být lepší. Takže musí být tady reforma kléru a reforma řeholníků. Protože když nebudou tyhle dvě reformy, tak ti, kdo učí postoje mravní, tak jak si, když jsou sami špatní, tak jak můžou naučit dobrý mravní postoje? V podstatě ona mohla bombardovat z elity své doby dopisama, taky dělala. Já se vám tady přinesla ukázat velice krásné vydání výběru z jejich dopisů, to nejsou zdaleka všechny. Je to nádherné takové vydání, skoro bibliofilské, z roku 1860. Ona jich napsala neuvěřitelné množství. My jsme, nebo když se dělali monumenta v 19. století, tak se jich našlo přes 380. Ona je sama nepsala, ona nebyla schopná psát, neuměla ani číst, ale diktovala je. Oni jsou bohužel zcenzurované. No, on nám v 16. století jeden bratr, který je přepisoval, tak jako vynechal všechno, co mu přišlo moc osobní a uhladil všechno, co mu přišlo moc jako drsný. Sem tam něco nechal, takže my podle těch nechaných kousků si můžeme představit, že to fakt bylo hodně vášnivý. Asi jsem vám tady už říkala tu myšlenku nebo tu krásnou představu, jak píše papeži a píše mu, vaše hříchy smrdí, až jsem do Sieny. A opravdu takhle napsala, jo, papeži, jo. Já nevím, jestli bych dokázala papeži napsat, vaše hříchy smrdí, až jsem. Co bych se asi nedovolila, a ona si to dovolila zkrátka. A to tam zůstalo, takže mi podle těchto jakoby kousku, který tam nechal, protože je třeba neviděl, nebo jo, prostě nevnímal je, tak víme, že určitě byly mnohem vášnivější, ale už to máme v té uhlazené. Druhá možnost, kterou mohla vlastně dělat, tak bylo putovat do tehdejších center politického života a nějak orodovat nebo tlačit, jo, nátlak nějaký takovej. Uvidíme, že tímhle způsobem opravdu bude putovat vlastně v posledních 4 letech života poměrně hodně. Dokonce na konci svého života skončí tak, že vlastně bude žít v Římě. Ne proto, že by chtěla odejít ze Sieny, ale proto, že v Římě je papež a jsou tam prostě ti nejdůležitější politici a ona je potřebuje mít blízko, aby je mohla navštěvovat a aby jim mohla jaksi trošku jako je kontrolovat malinko. Třetí možnost, kterou vlastně má, tak je působit svědectvím svého života a své modlitby. A to je podle mě jedna z nejdůležitějších možností, které ona má. Dokonce, teď vám povím jeden takový příběh, který se jí stal ještě malinko předtím, než vstoupila úplně do té politiky. V roce 1368, to ještě je pořád v Sieně, žije ve své rodině a dva z jejich bratří, víte, že maminka měla 26 dětí, takže je tam strašná spousta těch bratří, tak dva z jejich bratří měli problém. Oni patřili ke straně, která podporovala papeže, a zrovna v té době probíhala v Sieně revoluce té druhé strany, která zrovna vítězila. A všichni, kteří podporovali papeže, ti Guelfové, tak se chtěli schovat. No a oni samozřejmě, Italové, sice dělají šílený vendety, ale jsou taky hodně, a teď já nechci říct, že zbožní, ale řekněme, že respektují určitým způsobem církevní nařízení. A tak taky respektují církevní azyly. Takže ti, kteří chtěli utéct z toho, aby je pobyla ta druhá strana, tak utekli do nejbližších kostelů. A její dům stojí přímo proti kostelu svatého Augustína. Takže ti její dva bráchové, když prostě viděli, že jde ta revoluce, nebo prostě ten převrat těch gibelínů, že jde prostě městem, tak dostali echo a okamžitě utekli jenom přes tu ulici do toho kostela, do azylu. A oni byli vlastně v bezpečí, v azylu. A ona je z toho azylu vyvlekla. A táhla je přes celé město tou nebezpečnou situací, tím, jak kolem nich padali ty lidi. A ona je táhla do kostela Panny Marie, který ona považovala za bezpečný. A opravdu je tam dovedla úplně bezpečně, nikdo jim neublížil, kolem nich ty lidi umírali, ale oni opravdu prošli prostě. A tam je nechala a měla pravdu, protože do hodiny
ten kostel svatého Augustína byl přepadený a lidi, kteří tam zůstali, tak byli všichni pobíti. Ona vlastně, Kateřina se narodila do takové hodně drsné doby a hlavně do doby, kdy vlastně celou tu společnost postihla taková velikánská celospolečenská krize. A ta se projevovala strašnou spoustou bláznivých věcí, od spiknutí přes války, povstání, krevní msty, až po třeba svatokupectví, žoldnéřské rabování. A tady v téhleté situaci ona hrozně cítila, že mír je přesně to, co ta společnost potřebuje. Takže vyrazila na cesty, aby teda zprostředkovala ten mír. Takový největší spor v Itálii byl vlastně mezi zastánci papežství a zastánci, a já teď nechci říct ze císařské strany, protože v té době je císařem Karel IV. A on tady tohle nepodporoval, protože přece jenom nebyl německým císařem. Ale vlastně zastánci takové té, řekněme, šlechtické strany, původně byla i císařská. Tady tyhle ty dvě kategorie lidí jmenují se Ghibellini a Guelfové. Ti Guelfové to byli ti propapeští a byli to většinou ti řemeslníci a taková ta střední třída trošku. A ti Ghibellini to byli takový ty lidi, kteří v Itálii původně stáli za těma německýma císařema, ale později začali sledovat svoje vlastní cíle, protože to byly šlechtické rodiny, tak chtěli holt co největší území sami pro sebe. Tak to byl takový jakoby největší konflikt v té Itálii. Mír, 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 nejmilejší otče, to píše papeži. Hleďte vy i ostatní jasně naznačit svatému otci, aby víc myslel na ztrátu duší, než na ztrátu měst. Protože Bůh hledá víc duše, než města. Jak jsem říkala, ona má takovou divnou pozici. Někdo ji miluje, někdo ji nesnáší. Ale ona by potřebovala, aby za ní stála nějaká autorita, která říká, to, že ji nesnášíte, to je vaše věc, ale ona není mimo. Není žádnej heretik. A máme tady další, sedmé zjevení, sedmou velmi důležitou chvíli jejího života. Osobně si myslím, že možná i nejdůležitější. Proč? My víme, že Kateřina už je jakoby tím, tou výměnou srdce stotožněna s Kristem. Ale ještě jí chybí jedna malá, drobná věc.